razão. Banane, foarte se tot, ce șenie. Tam už je krachot. Run away!
protože další věc pro nás napsal Bob Marley. Takže si to vzpomínáme na Boba Marleyho. Wow.
Tak ještě dvě. Pojďme, pojďme! Pojď do mě.
nerehovná. Nikdo se mu děti nevyrovná. Ten, kdo točíš, hovna žere, recykluje přímo od tebe. Musí mu sem, že to dáví do kotrky. Rozkupané, co se týká jeho zdraví. Tak se stejně hovno stane. Tak se stejně hovno stane. Tak se stejně hovno stane. Yeah.
Avran, Avran. Dobrý? Jo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý? Čus, čus. Kolik vám to jede? O půl pátý? Tak já loni. Co už? Můžný? Bez uchlačů. Я сам играю.